Strana 4. Plný obdélník. Cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Prohlížím. To je paráda. Budeme jezdit zase s autobusem. Tak, podívám se na první úlohu. V autobusu jedou dva cestující, dvě dívky. Autobus přijel do první zastávky a1, to znamená, je tady A a to nám někdo bude přistupovat. Takže kdo nám přistoupil? Tyhle dvě holky tam byly a tady, tenhle ten klučina. Dvě a jedna rovná se tři. Napíši si nad autobus, že teďka tady jedou tři cestující. Bum, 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 bum. jedeme dál, další zastávka a jedna. Zase někdo přistoupí, takže já si to zkontroluji tady ta, tady ta, a tento kluk jeli. A tady ta paní, tady ta babička asi. Takže tři a ta babička tři a jedna rovná se čtyři. Autobus nám odjíždí se čtyřmi cestujícími. Tak, druhá linka autobusová. Zde jedou tři cestující. Bez jedné, minus jedna. Bez, někdo bude vystupovat. Takže která okýnka byla zaplněná? Tady, tady a ještě tady. Ale tahle ta dívka s copama odešla, vystoupila z autobusu. Takže tři bez jedné rovná se dvě. Autobus dál pokračuje jenom se, dvěmi, se, se dvěma cestujícími. Jedeme na další zastávku. Zase bez jedné. Tady seděl, tady seděl, ale tahle ta dívka vystoupila. Dvě bez jedné rovná se jedna. Autobus dál pokračuje a veze pouze jednoho kluka. Třetí autobusová linka. Jú, tady je děti. Jeden, dva, tři, čtyři. Taky to tady mám napsané. První zastávka. Dvě děti vystoupí. Tady někdo seděl, tady někdo seděl, tady někdo seděl, tady někdo seděl. Tyhle dvě děti vystoupily. Čtyři bez dvou rovná se dvě. A jedno dítě nastoupilo. Tyhle dvě tam jsou. Je, to je ta samá holka, co vystoupila. Ona si možná vzpomněla, že chce jet ještě dál. Takže se do autobusu vrátila. Dvě a jedna rovná se tři. A dál ze zastávky odjíždí autobus a v něm sedí tři děti. Takže vypočítejte sami, napište. A hodně štěstí do práce!